Teď jsem ten kámoš. Melichare, máme před sebou ještě 11-hodinový let. Dáš si velo, aby to rychleji uteklo? Ne, nedám si. Ale dělej, ty vole, jedno si dát můžeš, ne? To tě uvolní a bude se ti u toho lépe číst. Už jsem ti snad jednou řekl, že nechci. Píčo, co seš tak protivnej, vole, prostě nabíj velo a nedělej, ne? Co seš, kokot abstinující? Už říkám ti to naposledy, už mě s tím neotravuj! Žádný velo si dávat pod peru nebudu! A on. No píčo, no to teda budeš! Takhle to nějak bude vypadat v tom letadle, aspoň jsem si to natrénoval. Chci vytáhnout koule na stůl.